trenéra domácího týmu Deuse Michala. Jak byste ohodnotil výkon týmu? Je stoupající tendence, což je vždycky dobře. Máme za sebou nějaké tři ostré starty a dneska šlo už na kusy vidět, že už tam dávají věci, které po nich chceme a že hlavně už na příští prostě ukazují nějaký potenciál, chtějí se zlepšovat, chtějí hrát, takže výkon týmu jde směrem nahoru, což je pozitivní. Děkuji. Máme tady nejlepšího hráče domácího týmu Patrika Davida. Jaké zásadní chyby podle tebe vedly k prohře? Asi nedůraz v brankovišti, poměněné šance hlavně, ale trápí nás furt ten důraz v tom brankovišti. Změnili by se něco do příště? Určitě přidat víc gólů, být takový hladovější do branky. Soupeř dneska byl pasivní, stál na svojí půlce a my jsme nedokázali proměnit vyložené šance a to nás stalo bohužel dva body. Děkuji. Tak, máme tady trenéra hostujícího týmu Gajdu Petra. Jaké změny jste provedl po svém timeoutu? Timeout byl minutu a půl před koncem, takže pokyn byl zůstat na míčku a dohrát do konce a vytvořit si čistou šanci, což se nám dařilo zhruba nějakých 45 vteřin a pak se nám to jako nepovedlo. My si to řekneme, kde byla chyba a věřím, že už to moc krát neuděláme. Vím, že to někdy uděláme, ale už to moc krát nebude. Dobře, děkuji. Tak jo. Takže máme tady nejlepšího hráče hostujícího týmu, Dominika Hukla. Tak, chci se zeptat, co říkáš na svůj výkon? Na svůj výkon? Bylo to být lepší, ale jsem spokojený. Mohlo tam padnout, nebo spíš jsem mohl takovou lepší strachy, prostě, co jsem dělal. A jinak jsem spokojený, že si výkon. Jako týmový nebo osobní? Osobní. Tak jsem taky. Zdal se ti soupeř těžký? Těžký, vyrovnaný soupeř. Vždycky to je vyrovnané, až moc vyhrocené mi přijde, jakože že to není moc florbal nikdy, někdy, ale jinak vyrovnaný zápas. A i předtím mají. Jo, dobře, děkuji. Jo, taky děkuji.